našem podcastu Na maso se bavíme s panem domácím Tomášem Manou na téma kvalitní maso a samozřejmě kvalitní gastro. Jsme opět v restauraci u pana domácího. My jsme se tady minule společně bavili na téma, jaké maso tady vlastně vůbec mohou návštěvníci získat. A teď se pojďme bavit něco o té přípravě. Co děláte pro to, abyste to maso připravili tak, abyste ho, já to řeknu úplně jednoduše, nezničili? Dobře. Jsou dvě metody, jak se dá z masa dostat to nejvíc, co v něm je. A jedna metoda je suchou cestou, což je to zrání v těch našich skříních, které uvidí na restauraci. Ano. A druhá metoda, říká se tomu mokré staření, mokré zrání. A to funguje ve váku, taky v lednici při nízké teplotě. Ale jelikož tam probíhá více procesů, tak se to musí, nech si chutnat, tak se to musí... Děkuju, výborný víno. Tak se to musí kontrolovat, musí se to přebalovat po určitých dnech. Je to o něco náročnější metoda. Dobře, a teď to maso já mám nějak předpřipraveno a ten kuchař ho nějak zpracovává. A teď je hodně těch různých, a tady přímo řeknu mýtů, jestli solit předem nebo potom, jak vlastně k tomu solení. A teď záměrně říkám dochucování, záměrně říkám solení. Ano. Jak k tomu solení přistupovat? Za mě, jelikož už to maso máme stařené, tak není potřeba ho solit před tepelnou úpravou, protože sůl vytahuje vodu z masa. Takže jelikož tou suchou cestou je tam minimum, není tam víc než 15% jako vody, co to obsahuje to maso, tak my zásadně solíme až po celkovém procesu, po celkové úpravě, až na talíři. Ono už to tady padlo v tom minulém dílu a pojďme si připomenout, vy používáte nějakou speciální sůl. V čem je speciální? Ano. Není tak agresivní a tím, že je loupaná, tak je opravdu jemná. Takže brazilská. Brazilská, ano, přesně, brazilská, z brazilských lomů. Necháváme si to dovážet ve větších kýblících, aby jsme měli neustálý přísun a ten steak byl pokaždé stejný, protože i když vyměníte tu sůl, ať je to jakákoliv, ať je to himalajská nebo jakákoliv jiná, tak ta chuť bude pokaždé taky jiná toho masa. Teď jsme vyřešili otázku soli a teď pojďme na to dochucování. Klasické koření, které napadne každého Čecha nebo Moraváka, je samozřejmě pepř. Co na to pepř? Pepř říká, že by to šlo, ale samozřejmě až ve fázi, kdy je to na talíři a musí být čerstvě namletý. Proto podáváme automaticky ruční, ne elektrické, ale ruční mlýnky, aby to mělo zase ten zážitek a člověk slyšel to lupnutí toho pepře a ne toho motorku. Taky nějaký speciální pepř nebo normální klasika? Černý pepř? Klasika ne, používáme klasiku barevný. Barevný. Super. Ano. No a jaký je vztah, a teď řeknu přímo tady u pana domácího, k ostatnímu koření? Takový tymián, někdo tam hodí něco jiného, rozmarín na maso. Jsou to bylinky, které jsou hodně aromatické a v nesprávném poměru to může uškodit. A jelikož to maso opravdu prochází nelehkým a dost časově náročným procesem, tak by bylo škoda ho ničit jakýmkoliv jiným kořením. Když to řeknu úplně jednoduše, tak i v poměru ekonomickém, když máte kus masa za x tisíc, tak to nezasypu kořením za 100 korun. Prostě to takže tím škrtáme i nakládání. Ano. Při hovězím mase tak určitě my nenakládáme. My to tam radši necháme o 10 dní díle v té stařící skříni, aby jsme měli ještě lepší ten zážitek z toho, než aby jsme to naložili. Probrali jsme sůl, probrali jsme koření a teď zase se ten přístup trochu liší, že někdo to maso podává v celku a nechá to nakrájet toho hosta a někdo to rozkrájí rovnou na plátky. Možná to vypadá jako detail, ale třeba to tu chuť ovlivní. Nevím, jak to je? Myslím si, že je to privilegium zákazníka. Takže my do masa neřežeme. My ho z lednice vezmeme, uřežeme požadovaný steak dle gramáže,
steak se odprezentuje, aby zákazník viděl, jak to vypadá i v syrovém stavu a po úpravě se mu ten celý kus masa donese na stůl a jeho privilegium je si do něho zaříznout. Věřím, že spousta restaurací to filíruje, ale myslím si, že je to jenom proto, aby se ujistili, že správně dodrželi vybranou propečenost. A teď se dostáváme k tomu klíčovému, já jsem to záměrně nechal nakonec, a to je ta propečenost neboli teplota úpravy masa. Když jsme se bavili nedávno, tak jsme si z legrace říkali, že tenhle podcast by se mohl jmenovat 55 stupňů a méně. Proč? Všechno, co je nad 55 stupňů, tak my tomu říkáme v kuchyni, že už to zabíjíme po druhé. Jde o to, že ta křehkost se vytrácí a tím, jak to je potom tuší, když se bavíme třeba medium well nebo nedej bože varianta well, tak už tam nemůže ten gastronomický zážitek být takový, jaký se od toho čeká. Takže co doporučuješ, aby si ten zákazník to maso opravdu vychutnal, je medium rare nebo max medium? Většinou si dávají dámy medium. Ano. Ale nejčastější úprava u nás, když to vezmu ze všech zákazníků, tak je medium rare, ano. Je ještě něco, co jsme zapomněli a vlastně to maso může ovlivnit a tu jeho výslednou chuť. Třeba kdyby i si třeba někdo chtěl udělat maso doma, co bys mu poradil, aby zachoval tu teplotu. Třeba je spoustu těch rad, jako zabalte ten steak do alobalu, aby udržel tu teplotu a nechte ho chvilku odpočívat a takových spoustu různých mýtů. Takže co je pravda? Jsou těch zásadních věcí, které to ovlivňují, je více, ale ano, i tady tahle poslední úprava, že by se ten steak měl nechat odpočinout předtím, než se do něho zařízne, tak ano. My na to máme speciální skříň taky na odložení toho masa, ale když si steak dělají hosté doma, protože i si u nás nechají nařezat a berou si to večer na grilování, tak jim radíme, aby si to zabalili do alobalu a nechali to minimálně 5 minut odpočinout. Není to proto, aby udrželi tu teplotu. Ta teplota se samozřejmě ztrácí i přes ten alobal, ale jde o to, aby si ten steak odpočinul, což je jedna z nejdůležitějších částí toho procesu. Takže pokud si chcete odpočinout, tak u pana domácího, a pokud nařezat, tak taky u pana domácího.